No a v krátkosti i kmenové včely. Tak. No, jak beránci, holky. Příkrm úplně vybraný, tady je zbytek trochu toho kvasnicového. Takže holkám přidáme, že? Tak, holky, stáhněte se. To vám nějak nechce. No, ale je to krásný, je, že? Je to nádhera. Tak, stáhneme, dáme nějaký příkrm. A v krátkosti teda ukážu i ostatní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Krásně obsednutých. Mimochodem, toto včelstvo při prvním příkrmu bylo stažený dole, jo. To jsem takhle těma příkrmama k vrchu vylákal. Teď už evidentně sedí nahoře. Takže tam se vylídla podle mě první generace včel po slunovratu a přesunuli se pěkně takhle do horního nástavku, které byly ještě zazásobené pěkně, kde celou zimu nebyly, a teďka se dřehou tou příkrmu a zásob. No, včeličky taky přikrmeny. Stačí bohatě. Zatlačím a šup. No. Zatížím a jdu na další. Tohle je taky ten příklad, kdy jsem se díval, jak včelky sedějí, kde jsou. A až teďka s těma přikrmama krásně se roztahly nahoru. A ty jsem vyloženě hledal. To v jednom videu mám natočený, jak jsem je hledal. Jak jsem se díval, kde sedíjou na podložku a jak jsou velký a podobně, no. Tak jak jsou velký, no. Tak je 21. února, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. je taky obsazena, takže 9 uliček, jo. Takhle hustě, skoro přes celý rámek obsedají 1, 2, 3, 4, 5. No, celou dobu byli dole, teď je to vytáhlo nahoru. Zásoby tady nějaký jsou, úl jsem těžkal, ale přikrmím chutná, takže jim ho tam dáme. Čeličky se pěkně rozjíždějou, takže je to super. Mám z nich radost, i tady v Brně teď. Když v Brně většinou všecko jde hůř, tak letos to jde. Letos sice divně začíná jaro, protože zase je teplej únor, teplej konec zimy, ale co se týká včeliček, tak vypadá, že se jim to líbí. Tak, další včeličky přikrmený. První žihadýlka už proběhla, takže ne každý má to štěstí, že dostane v únoru žihadlo, nebo v lednu. Už jsem měl v lednu. Takže to je taky hezky, ne? No, přikrmáte holky, takže v klídečku můžete vegetit v teplém konci zimy. Tak, jsem se jenom pár, na co jsou zalítany, tak některý dole, jak je vidět. Ale dost jich je na očku. Jdou tady pěkně kočku. No. Tak jo, jdeme se podívat do dalších holek. Vypadá to dobře. Včelstva sílijou, opravdu znatelně, rozvíjí se, je to perfektní. Je opravdu vidět, že je teplo, takže nemají důvod se nerozvíjet, krásně jedou. Ale jak jsem řekl, už je to jakýsi posunutý, no. Zase mám pocit, jak kdyby to o 14 dní skočilo. Jak kdyby jaro přišlo zase dřív, pokud se nevrátí zima někdy za týden, jak minulý rok to bylo, že? Jaro teplý a později zima. A v květnu nemohli pořádně vylítnout ani. Ale tak to bývá. A další dokrmený včelstvíčko, tady trošku tady měli zbytek ještě těch toho bílkovinového. Tady tyhle chodí vyloženě jenom pro zásoby, nebo pro přikrm, pardon, zásoby mají tam. Ty sedí furt dole taky, je poznat, ale chodí, vybírají si to, takže jdeme na další. Tak a další včely. Se na ně mrknem. Zakouříme. Tak. No, opět to samé. Ještě po třetí přidáme.